Se měla konat výstava zařízení zaměřených na virtuální realitu. No a jak to dopadlo? No podívejte se na naše dnešní sex kafé. Nedávno jsem se dívala na server Echo 24, kde si občas čtu nějaké ty zprávy, abych byla v obraze, a zaujala mě zpráva, která se týká japonské výstavy nebo veletrhu s virtuálními pomůckami týkajícími se vlastně erotického uspokojování a erotických aktivit. Cituji, japonská policie musela rozhánět až několika tisícový dav nadšenců, který se přišel v Tokiu podívat na první festival virtuální reality, zaměřený na pornografii. No, organizátoři byli nuceni dokonce výstavu zrušit. Jo. Jelikož pronajaté prostory nedokázali pojmout všechny návštěvníky, to tedy je přímo převzato z britského deníku Daily Mail, tato zpráva. A teď si představte, že jdete na nějakou výstavu, kde se těšíte na třeba vyzkoušení nových virtuálních brýlí, na sledování 3D porna nebo nějakých jako figurín, které vlastně simulují různé erotické aktivity, protože v Japonsku už jsou v tomhle docela daleko a vymýšlejí různé pomůcky a interaktivní roboty, kteří by se mohli do té erotiky zapojit. A teď si představte, že přijdete na takovouhle výstavu nebo na veletrh, chcete se normálně zúčastnit a rozežene vás policie s tím, že se pak dozvíte, že organizátor vpustil na takovouhle výstavu jenom 20 lidí, protože prostě podcenil zájem o tuto akci. No, tak v Japonsku ty věci probíhají takhle. Na výstavě s názvem Adult VR Fest 01, takhle se to jmenuje, jo. VR je to virtuální realita. V Tokiu měli prý hardwareoví vývojáři z celého světa představit lidem nejnovější zařízení pro užívání si v rámci virtuální reality se zaměřením na pornografii. Ale z obavy kvůli zraněním se organizátoři jaksi pokusili a nakonec i úspěšně se jim podařilo celý festival zrušit a ty lidi normálně rozehnali policií. No. Sami organizátoři k této akci říkají, že nečekali takovýhle zájem a že nebylo v jejich silách ukočírovat takovouto návštěvnost. Slibují, že příště pronajmou větší prostory a slibují, že se takovýto festival v Tokiu znovu bude pořádat na konci léta, takže se můžete těšit, pokud zrovna máte takovou jako kratší cestu do Tokia na konci léta, tak doporučuji. Je to zajímavý tip na ozkoušení nových technologií, ke kterým se tady v Evropě možná ještě dlouho nedostaneme. No a protože organizátoři toho festivalu slibovali, že se budou moci návštěvníci podívat nejenom na nástroje, které simulují sexuální zážitek, včetně různých inteligentních figurín, ale třeba i masážní rukavičky, tak já jsem si připravila pro vás dneska takové povídání o tipech na nákup masážních rukaviček erotických, které různým způsobem poskytují různé zajímavé pocity na těle. A tohle všechno se dovíte v plné verzi, čili v celém videu, které najdete v rámci tohoto dílu na www.sex-kafe.cz. Pokud chcete podpořit naší edukační aktivitu nebo naše videa v tomto programu, můžete nás podpořit 99 korunami na 2 měsíce s tím, že každý čtvrtek budete mít přístup k novému videu s různými typy. A dneska na téma masážní rukavičky. Tak, pokud se nechcete dívat dál a zpráva z Daily Mailu vás pobavila, tak vám přeji krásný týden a s vámi ostatními se teď podíváme na to, jaké masážní erotické rukavičky si můžete pořídit třeba i ještě na letní sezónu na cesty do zahraničí.